Čau ještě jednou, všechny zdravé, máme tady další video, tentokrát z Castle Crash. Dneska to bude docela zajímavý. Máme tady nějaký bedny na otevření, tak si první otevřeme tuhle flíčestko. Co tam bude schválně? Ty jsem zrovna potřeboval tyhle skeletony, takže můžu upgradenout. A new rare card, extra crystal. Tady nevím, co to je, co to dělá. Tady máme ještě tuhle truhlu. Je tam hodně zlatá, koukám. No, tam byly špatný ty karty. Co si budem povídat, ty nehrál. Ještě jednu free chestku máme. Dobrý ten draját, ten je pěkný. Tady hned ještě jednu otevřu. Nechám otevírat. Requestneme si karty. Co budem requestovat? Executioner. Tak, dáme si deck a je vidět, že tam můžu nový upgrade těch skeletonů, který mám v decku. Jo, tak já si je hned upgradenu, anebo ještě tam, co je v tom shopu? Store. Je tady Spectre. Teď mám problém, jestli koupit Spectra. Koupím Spectra, upgradenu si když tak potom, za 1200 to se vyplatí. Tak, a máme novou kartu v tom decku, jo, nebo co? Jo, tady tu vlastně. Jo. To hrát zatím nebudu, nechám si ten deck, co mám. A dáme si, už vidíte, že jsem v novom castlu teďka, já jsem si dostal do toho Piráte castlu. Jsou tady nové legendy. Jo, tenhle Phoenix je moc krásný, to bych chtěl dostat. A tenhle opičák taky není špatný, jo. To je takový, ten se mi docela líbí, to bych taky docela chtěl dostat. Ale vždycky je pak problém to nahradit v tom deku. Tak vidíte vlastně, že jsem začínal. Začínal jsem tady v Training Castlu a koukejte, jak už jsem se dostal docela daleko. Tady byl Lord Castle, Undead Keep. Potom Genius Palác, Demonův Hold, tady ten Dwarven Halls, tam jsem byl teďka dlouhou dobu, teď jsem tam pirátsky. Chci aspoň se mnou do toho castu 7. Pak už jich vlastně moc není ani, pak už jenom tady ten poslední. Jo. Tak, dáme si hru. Že se podíváme, co je tady. Co je za novinky. Nová karta Valkýra. 2. ledna, no, tak uvidíme. Teď si dáme hru. Uvidíte, jak vypadá ta nová arena. Vypadá to jako zatím nejlíp, co jsem byl. Je to fakt pěkný. Jo. Líbí se mi ta nová arena docela dost. Jo, zvednul jsem ještě level. Teď jsem malá sedmička začátečnická. Tak karty máme pěkný. Dával jsem mi do prostřední, ale omylem jsem mi dal nakonec do týhle první. Soupeř zatím nic nezahrál. Jo, už hraje ty krystaly. Změníme řadu prostě jen tak. Ale krásně jsme to změnili, akorát když šel s tímhle golemem, ten je strašný. Ale já na něj mám naštěstí takhle démona. Démon snad vyřídí úplně. Jo, to by mohlo jít, tady si zahrajeme. Oh, tak to jsem zahrál špatně. Nebo špatně. Tak, nám před něj takhle drajáda. Ty jsou na stejno, myslím, že tady je plechta, takže musíme pomoct. Pomohli jsme akorát včas. Zahrajeme takhle. Teď mu uděláme to samé, co chtěl on udělat nám ze začátku. Zahraju na něj takhle kolem. Se mu líbit vůbec nebude. Tak, jinak to je good game, ten byl mač špatný. Good game. Máme silver čestku. Tak vidíte, že jdu nahoru, už mám 1855, dáme ještě jednu hru.
Vidíme teďka, jestli dostaneme nějakého kvalitnějšího soupeře. Němec, to by mohl být kvalitní. Začneme takhle archerkama. Máme špatný karty, teďka nemůžeme hrát nic. Až teď takhle drajáda. Na desíce, jo, tak to jsem ještě nevěděl, aby měl někdo tohle na desíce. To je docela jako síla. Ale není mu to nic platný, jak vidíte. Zahrajeme takhle prostě jen tak, sice tam nebylo co spálit, ale není moc co hrát. Jo, tak to je nějaký profík, jak tak vidím, zahraje démona do skeletu, to se dělá srandu, ne? Nemám vůbec co hrát. Prostě jen tak. Tak. Rychlá do náběhte. No dáme tam executionera. Dobře, na toho dráda si tady schovám. Oh. Takhle. Krásně. Podpoříme. A tady máme problém, soupeř to rozjel. Soupeř to jako fakt rozjel. Jsem nečekal vůbec, že by to takhle rozjel. Což asi nemá nic smysl hrát toho spektra. Prostě jen tak. To je špatně, ale ten meteor lidskýho děl, on počítá ještě něco horšího. Se obávám, že tady nesrovná. To je špatný, tohle. Tohle je blbý teda. To bude GG. To už neobráním, to je konec. Tak. Tak dáme ještě třetí hru, poslední a uvidíme. Tohle jsem teda neubránil. Dáme ještě třetí hru. S Gajánem Američanem. Tak to bych mohl porazit. Osmička, ale o level vyšší. Good luck přeje, tak popřejem taky good luck. Tak. Spálíme Skulkinga. Už brečí, asi nemá karty, stejně jako my. To je špatný, vůbec nemám karty. Hrát tohle, to je blbost. No nic, on jako pravděpodobně bude mít nějakou lávu nebo něco. To je se nějak tak blbě směje. On má jenom na 40, jo, to si dělá srndu. Tak. Opičák je tady, jak jsem o něm mluvil. No, už to tady rozjel to peklo. Tak vybalil to špatně, vybalil to moc brzo. Srovnal jsem ho executionerem. Tady mage zahrál taky špatně. To byl od něj první dobrá karta. Co zahrál ten démon, toho zahrál slušně. Ale rozjíždíme to teda krásně. Tam ztrácíme tu. A už jsem ji ztratil, škoda. Teď jsem to zahrál já sám, blbě. Snad to nějak půjde. Dobrý, konec. To byla lehká hra, pěkná, každopádně máme teďka 1847, plno truhel a já jsem spokojený. Tohle je pro dnešek všechno, jenom takový krátký video, abyste viděli novou arénu, mějte se.